Paráda. Ale ještě mě napadlo, já bych se vrátil úplně k tomu začátku, co jsi vlastně jakoby ty zmiňoval, vzhledem k tomu hlasu, který ty jsi slyšel, který ti říkal, že pokud nepřestaneš, tak zemřeš. Co takhle s odstupem času to vnímáš? Co to bylo za hlas, kde se tam vzal v úvozovkách? A zajímavá věc pro mě, dejme tomu, co myslíš, že ti sděloval? Co to znamenalo to, pokud nepřestaneš, zemřeš? Protože já mám takový podezření, že nešlo o pití, jenom. Co si o tom myslíš takhle zpětně? Já nad tím přemýšlím celou dobu, jo. Já hledám odpovědi různě a právě i to, my to mě třeba se známe dobře už teďka třeba s Williamem Poltykovičem za to, ten je prostě náš oblíbený, já bych to řekl, no to je miláček prostě, William, a tak jsme i tyhle věci, jako jsem se i s ním bavil. Jako na to není úplně jednoduchá odpověď, jo? Co to je, odkud se to bere a každý to má jinak, někdo zažije různý vjemy, někdo má hlasy. No, v tom filmu o té psychospirituální krizi to tam jako je docela pěkně zodpovězený, ale jako nevím. No. Já jsem třeba od Mně té doby ani mě... nejde o to, aby si právě jakoby hovořil, co by to mělo být, protože to si řekl správně, že to je individuální u každého. Ale která z těch variant, protože jich máš určitě už jako víc, co by to mohlo všechno jakoby být, u tebe jako sympatií zatím jako se dostává do popředí, jako že to je pro tebe individuálně taková jako nejskousnutelnější jakoby odpověď. Jak pro tebe to znamená, že co by to tobě dávalo jakoby zatím momentálně za nejvyšší smysl? Mě dává smysl, jako je to byl někde, jako dává smysl to, protože já jsem potom hodně začal meditovat, začal jsem se zajímat o různé věci, zkoušel jsem se, já jsem takový, že se vždycky chytnu něčeho a dokud nemám odpověď, tak s tím jako nepřestanu, ale v okamžiku, když už mi něco přijde, tak zhledám jako dál, jo. To znamená, že já jsem třeba půl roku nebo rok v kuse, když se nám narodila druhá dcera, my máme dvě dcery 19 let od sebe. Jednu jsme měli ve 20 a druhou ve 40, takže vlastně já mám teďka čtyřletou dceru a ona, když se narodila před těmi 4 lety, tak já jsem každý večer měl čas na sebe, protože manželka uspávala malou a to, tak já jsem se vždycky zavřel někde, lehl na gauč a začal jsem meditovat. A já jsem v tom pokračoval. Vlastně mně se začaly objevovat takové věci, které jdou z tebe. Že jo? A mě tam třeba chodilo, já nevím, mě se objevil přede mnou prostě jako vypadal jak Kristus, přišel ke mně světelná bytost a vždycky s takovou láskou přišel, obejmul mě a pak se jakoby rozplynul do mě. Takže já si to jako vysvětluju i tenhle zážitek, který jsem měl, si to vysvětluju tak, jako že to je nějaká obrana nebo něco, co jde z tebe, zevnitř, ze srdce, co tě někam vede a jako to na nás promlouvá asi ze všech stran, ale pokud jsi v nějakým stavu, kdy to nechceš slyšet, nevnímáš, nebo jsi třeba pod tím vlivem toho alkoholu nebo čehokoliv nějakých látek, tak to neslyšíš. A on potřebuje větší sílu, dát ti najevo, jako abys ho začal vnímat. Takže v okamžiku, kdy to neslyšíš, ty náznaky, které kolem všude jsou celý život, a už fakt třeba jde do tuhýho, že i se mnou to nevypadalo úplně dobře. Já už jsem měl prostě záminky, já jsem šel z práce a už jsem přemýšlel, jak se doma pohádat s manželkou, abych mohl jít na pivo. Prostě hrozné. Klasika taková, jasně, Jo. známe. To už jsem ty scénáře jsem měl v hlavě, jako. Jak to udělat, abych mohl říct, tak teď jdu kvůli tobě, já jdu na pivo a nechci se s tebou bavit. Jo. Tak to bylo, no, ale jako já se s odstupem času mi pomohlo to, že jsem o tom začal mluvit, že jsem si tyhle věci uvědomil a vím, že už v životě do takové situace se nechci dostat, protože to bylo neskutečné, ty bezesné noci, já jsem se potil a já jsem prostě nemohl spát a to, ten alkohol to vždycky vyřešil na chvilku, ale pak to bylo ještě horší. Ale No na takže, tohle téma tetování, tady to. jo, Jestli máš? víš dobře, co to je. Tam No, poznáš. nevidím to moc dobře. Já si to počkej, dám přes celý, jestli to... Tam nějaký... Jo, to je noční můra. Tak, to je přesně jak pro se mě, jmenuje? jakoby to Freddy Freddy Krueger? Krueger. Tohle tetování, který mi jakoby v té době, když jsem si udělal, právě připomínalo a chtěl jsem mi celý život připomínalo, jaká je noční můra být závislý na něčem, konkrétně na No, tom je. alkoholu. Přesně jak jsi o To... tom mluvil, ty upocený noci a tady to, tak jsem si na to vzpomněl. Je, není jako o co stát, no. Ale na druhou stranu všechno zlé je pro něco dobré, takže
i tohle v mém životě mělo být a mělo to tam svoje místo a pokud si člověk právě z jakéhokoliv okamžiku svého života vezme po naučení a s pokorou všechno to přijme, tam bylo ještě důležité odpuštění. Já jsem musel odpustit nejen druhým, ale hlavně sobě. To, co je jako takový nejtěžší, si myslím, oříšek pro některé lidi odpustit si. A normálně to přejít dál a vidět, dívat se dopředu a žít to, co žijí dnes a už se neohlíže, to už nezměníš. Jo. Vzít si z toho to dobré, co to přineslo a samozřejmě, ono asi kdyby to nebylo, tak kdo ví, co bych dneska někde dělal ve fabrice a nebo někde a... Ale to mně přijde třeba zajímavý u toho odpouštění, vlastně to fyzické tělo nám ukazuje zcela evidentně a jasně a každému téměř dennodenně, že to je úplně něco přirozeného, co k tomu životu patří. Si odpustit. Něco do toho těla dostaneš a něco zase jako z toho těla odpustíš. Jo, představíš, dejme tomu nějakou zkušenost, jo. Že ty fyzikální jakoby věci potvrzují ty věci v podstatě jako duchovní. A je zvláštní jako vylučovat umí každý, pravděpodobně nebo většina z nás, ale odpouštět už, jak jsi řekl, není sranda, jo, že to je komplikovaný, že něco, co je úplně přirozený, jako na principu té fyzické roviny, vlastně už po nějaké době nejsme schopní na té rovině mentální, že jsme tak jako poškozený v podstatě, ať už na té psychologické nebo duševní rovině, že vlastně něco, co je zcela přirozený, nám připadá po nějaké době nejenom komplikovaný, ale pro někoho třeba neuskutečnitelný nebo nesplnitelný. Já jsem nedávno měl rozhovor s mojí vlastní maminkou a ptal jsem se jí na to a ona to několikrát zmínila v tom pořadu, že není schopná prostě svýmu tátovi a svojí sestře prostě odpustit a nechce ani prostě, jo? Že vidíš, a to je celý život, to tam prostě ten člověk má, říkám, to je tak zajímavý, kam zase jako respektuju, jestli nechceš odpouštět, neodpouštět, to je tvoje věc. To je, potýkáme se s tím všichni, bych řekl, a mám to i v rodině, jo? Jsou prostě situace, kdy lidi nejsou schopni odpouštět, nechcou a je to škoda, protože ten život utíká a třeba část rodiny se nebaví jenom kvůli tomu, že něco někdy. Jo, a je to škoda, protože jsou to fajn lidi a jenom vlastně kvůli tomu, že se někdy v minulosti něco stalo a nejsou schopni přes to přejít, tak se třeba část rodiny nebaví. No. Je to strašný, ale je to tak. No. Já právě jsem si říkal, že tohle nechci. Jako, já nemám vůbec problém cokoliv, každý můžeme udělat chybu, každý můžeme šlápnout vedle, ale pokud vidím, že ten člověk jako je fajn, nebo myslí to teď jako dobře, tak já jako co budu řešit, že před 5 rokama jako něco udělal, víš to. Ale myslím, že to máme jako všichni v okolí, no, tak bohužel. Mně to bylo taky jako dlouhodobý téma a mě asi pomohlo nejvíc si uvědomit, že já neodpouštím z toho důvodu, že bych schvaloval to, jak se druzí ke mně chovali. Jo, anebo já k druhým lidem. Ale uvědomoval jsem si, že ten stav toho neodpuštění uvnitř sebe, kdy tam mám nahromaděný nějaký vztek nebo nějakou závist nebo nějakou zášku či někomu, že mě prostě fyzicky pochopitelně nedělá dobře. Jo? A když jsem asi poladil trošku tu rovinu, že už jsem se trošku začal mít víc rád, než bylo dřív, tak najednou mi to připadalo smysluplný si vlastně přestat ubližovat. Jo, záměrně jsem zmínil, že se trošku mít víc rád, jo, že to byl ten krok, předtím se mi to nedařilo, když jsem se zaměřil na to být k sobě trošku laskavější a trošku se v tom potrénoval, tak najednou mi to teprve začalo dávat smysl. Říkám, proč bych si vlastně ubližoval, já si nezasloužím nějaký jako týrání sama sebe, to vlastně nedává jakoby smysl. Jo, a jako jestli mám v sobě nějak nahromaděný tenhle typ té energie, tak ji odpustím, aby se ulevilo mě. Jo, to já nepotřebuju rozhřešit jakoby ty lidi, ty jak si s tím dělají, co chtějí, jo, ty jak v tom klidně pokračují, ale už ne třeba u mě. Jo, já jsem to tímhle jakoby uzavřel a strašně se mi ulevilo, pochopitelně. Že? Nejenom k těm ostatním... Ta úleva je obrovská. Ta úleva je obrovská. A myslím si, že to je jeden z takových jako těch pilířů nebo těch bodů, kdy se můžeš jako posunout potom dál. No. Žít v nějaké té pokoře, slušnosti, brát si z té minulosti jako to dobré. Naopak tam máš pořád ten zdvižený prst, vidíš, co jsi dělal, co bys nechtěl už zpátky a žít v nějaké té harmonii, no, což vlastně jako nám to denodenně se ukazují věci, které jsme třeba dřív nezažívali. Jo. Teď si vím, že my se snažíme dostat film jedno pole mezi lidi, kteří chceme jako žít v nějaké harmonii. Myslím, že potom toužíme všichni žít v nějaké lásce, harmonii.
A prostě pořád ti budou psát, lidi nám píšou a jak to, že tam máte tohodle hosta a tohodle, on před několika lety propagoval třeba očkování. Říkám, jako co, no tak bohužel jsme nevěděli všichni všechno, tak má na to právo, jestli dneska to vidí jinak a tak přece na tom vůbec nic není. Jako. A myslím si, že tam je právě ten bod toho odpouštění a lidi jsou, neskutečně se rozdělují pořád. Pořád se rozdělujeme do nějakých skupin, ten má ukrajinskou vlajku, ten má českou vlajku, ale prostě ty lidi v podstatě si myslí, že jsou lepší, ať je to jedna nebo druhá strana, ale v podstatě pak z těch komentářů a pak z těch zpráv, co ti posílají, pak zjišťuješ, že vlastně nejsou nikdo lepší nebo jiný, protože jako pokud nedovede odpouštět, nedovede pochopit, že chceme žít v nějakém míru, v harmonii, v klidu, tak buď přesto přeneseme, anebo si to mezi sebou budeme jako vyříkávat a vysvětlovat a co ho k tomu vede. Budeme si o tom povídat, kdežto oni si nechcou povídat. Jo. Takže je to asi boj ještě, nebo je to na další dobu, než si tady tyhle věci uvědomíme, že prostě nemá cenu nikoho hned odsuzovat a jo,